Přiletěl jsem do Ostravy z Vídně. Prostě oceňuji to nejrychlejší spojení a Ostrava se v tomhle směru hodně posunula. Já si to přisvištěl přes Prahu supervlakem Pendolino. Prostě komfort. A já přijela, tradá, přímo po nové dálnici. Myslíte jako, že všechny cesty vedou do Ostravy? Hele, a měli už jste čas si Ostravu projít? Nebo věříte tomu, že jsou tu jen černé hromady uhlí a vagóny plné železné rudy a tak? Nesmysl. Ostrava je dneska úplně někde jinde. Mm-hmm. Nové moderní město plné jedinečných historických areálů, ale i parků. Souhlas. Příjemná metropole pro ostraváky, turisty, studenty, rodiny, investory i manažery. Přesně. Prostě pohoda city. Jasné je, že Ostrava hodně omládla. Kvalitní univerzity, vědecko-technologický park a prý tady dokonce staví superpočítačové centrum pro vědu a výzkum. Tak to já tě ještě doplním. Nová lékařská fakulta a mezinárodní soukromé školy. Jo, Ostrava prostě přesně odhadla, v čem je budoucnost původně technického města. Má co navídnout a zároveň nečeká nic zadarmo. To se přece ví, že Ostrava dává světu pracovité a chytré lidi. Jak se říká, mají tah na branku. Měst jako Ostrava je vlastně málo. Ostraváci totiž museli překonat velký handicap černého města. Což se jim teda rozhodně povedlo. Ten skok je obrovský. Nové hotely, shopping parky, nová moderní sídla firem. To je prostě nová Ostrava. No jo, někdy se handicap stane výhodou. Prostě dá lidem nový náboj, větší drive a elán. A tady je na každém kroku vidět, že se Ostraváci nových výzev nebojí. Vlastně si dovedu představit, že bych v Ostravě bydlel. Jasně, že jo. Z praktického pohledu nabízí Ostrava všechno, co potřebuješ. Slušné bydlení, služby, ty jsou nadstandardní. A všechno je tu na dosah. Souhlasím, absolutní zázemí velkoměsta, ovšem s osobitou, přátelskou a jedinečnou atmosférou. A charisma. Ostrava je dnes objektivně hezké město. Já vidím Ostravu doslova jako metropoli plnou života. Ještě jedna věc. Úspěch přeje připravený. Každý investor dnes očekává zázemí a Ostrava ani v tomhle směru nenechává nic náhodě a je připravena. Třeba to, jak chce využít bývalé průmyslové oblasti Vítkovice, to je fantastické. To, řekněme, historické závaží prostě využila a vytváří z něj unikátní dominantu. Mění se nejen Vítkovice, ale i Karolina, Černá Louka, Mošnov, prostě praktická vize a moderní realizace. Ostrava se totiž evidentně nebojí nových nápadů a řešení a jsem si jistá, že ještě překvapí. Pánové, a co takhle trochu zábavy? No jak je libo. Ostrava je domovem múzám všeho druhu. No tak to chci od každého kousek. Fíha. Už se mi z toho točí hlava. A co se divíš?
Ostrava se prostě umí bavit. A to den co den. Jak se tak dívám, v Ostravě se fakt nezahálí. Stadiony, sportovní haly, akvaparky, dost dobré zázemí. A navíc mají Ostraváci úžasného sportovního ducha. No, já jsem tedy spíš na individuální sporty, lyže, skatey, golf a tak. Golf? No, golf. A zrovna golfová hřiště jsou v okolí Ostravy na světové úrovni. Zajímavé město se prostě pozná. Pozná, máš co dělat, máš kam zajít a co zažít. No právě, každý totiž rád něco jiného a v Ostravě najdeš všechno pohromadě. No jo, můžeš začít prohlídkou unikátních technických památek, pak s dětmi do zoo, s kámošema do pivovaru. Seniori nějaká ta muzea. A všichni nahrad. Bez legrace. Zajímavé město se drží své dobré historie, ale taky se vyvíjí. A to Ostrava rozhodně splňuje. A to si troufám tvrdit, že ještě zdaleka nevytáhla všechna esa z rukávu. Všimli jste si vůbec, v jak malebném kraji Ostrava leží? Hukvaldy a Štramberk jedním směrem, Kravaře a Raduň druhým. No jo, všimli. A navíc, z města do přírody je to, co by kamenem dohodil. Jo jo, Ostrava Beskydy 20 minut. Asi v totálním klidu. No to je teda nářez. A co se divíš? Však si na jednom z největších hudebních festivalů. Colors of Ostrava. Oni to tady fakt s tou dírou do světa myslí vážně. A Stodolní. Kdo tam nebyl, jakoby nežil. Myslím, že na Stodolní byl každý. Že bychom zašli na skleničku? Beru a zvu vás. Na Stodolní všechno začíná. A taky končí!